Bod číslo 12, nebo otázka číslo 12. V roce 2015 zvažovalo představenstvo podání trestního oznámení na, tudíž na pana inženýra Novotného, další aktoráře a platilo advokátku Hejdovou, když příloha, kolik stálo pak zastupování paní Hejdové v roce 2015, jaký je výsledek, co zpracovala pro vás, na co to přineslo, podalo představenstvo na mne nebo jakou politiky novou osobu trestního oznámení, pokud ale za jaký výsledek, pokud ne, proč, jaké návrhy k tomu nechat se zastupovat paní Hejdovou, podalo představenstvo na akcionáře, kteří právě dalšímu tunelování paní předložit jednotlivé členové představenstva a kdo s tímto návrhem souhlasil, kdo byl proti, kdo to přednesl a co k tomu řekli pan předseda Kozáček, Kronovský, dostal klíček učiník. Odpověď. Představenstvo společnosti uvádí, že otázka trestního oznámení a souvisících úkolů nemá souvislost s pořadem jednání dnešní valné hromady. Vysvětlení této otázky není potřebné pro posouzení obsahu dalšího zařazení na valnou hromadu nebo pro výkonnosti. Postup představenstva se zakládá na uvážení kroků z péči řádného hospodáře a představenstvo postupovalo souhledu s doporučením právního zástupce. Otázky nákladů na paní Hejdovou a vystupění práce nemohou být akcionáři poskytnuty s ohledem na újmu hrozící společnosti v souvislosti s poskytnutím důvěrných informací o druhé smluvní straně a možnost neužití těchto údajů s případnou odpovědností na straně společnosti. Váš otázka na vyjádření jakých členů představenstva opět směřuje do důvěrné sféry rozhodování procesu společnosti, k čemuž nemají akcionáři přístup a ten není potřebný pro posouzení obsahu společnosti, posouzení obsahu záležitosti zařazený na valnou hromadu. Tímto se vyčerpal odpověď, které v této chvíli končí. Prosím vás, samozřejmě na základě těchto odpovědí musím zareagovat k tomu trestnímu oznámení. Kolik stala paní advokátka? Já se dozvím, kolik stojí Veurie a vy mi neřeknete, kolik stala Hejdová? To vám neřeknu, protože to nevím. Takhle máme tady odborníka ekonomického, ne? Tady... Ale to jsem, myslím si... A já se na to ptám týden, vy nevíte, kolik jsme zaplatili za právníka, který na mě měl podávat trestní oznámení a já jsem hlavní člověk, který tady brání vás, nebo stojím proti vám? To víte velmi dobře, když se to objednalo. Za mě všechno. Takže mi neřeknete, kolik stala Hejdová. Tak to zjistěte, prosím vás. Tady paní je Brichtová. Ano. Já teda se nestačím podivovat nad deklarovanou otevřeností, která v praxi vypadá takto. Dávám protest a nesouhlasím s odmítnutím poskytnutí informací na dotazy položené tady panem Novotným, neboť mě odpovědi zajímají rovněž a myslím si, jsem toho názoru a přesvědčení, že jsou důležité pro posouzení bodu číslo 3 pořadu jednání valné hromady. Obsah videa odpovídá na některé základní otázky. Budu velmi rád, když mi sdělíte váš názor na jeho obsah tady dolů pod video a současně, když mi napíšete odpověď na základní otázku. Kdo má dle vašeho názoru mít v rukou českou vodu, vodárenskou infrastrukturu, hospodaření s vodou a peněžní toky a zisky z vody? Zahraniční koncerny nebo městské vodárny? Pokud jste tady poprvé, tak budu rád, když se stanete součástí komunity lidí, kteří se zajímají o dění a situaci s vodou v České republice. Proto jsem pro vás tady připravil možnost stát se odběratelem videí, které jednou za 14 dnů tady dostanete. A současně tady dole pod videem máte možnost si stáhnout analýzu, kterou jsem napsal o vodárenství pro Transparency International. Pověz mi pravdu o vodě, proč s ní čas plyne jako voda, proč ji nechávat náhodě, není to škoda. S vodou tu pravdu polikám, doufám, že nejsem sám.